Dívej, za tady. Jenom tak podívej. Tady jako je mosteček. Měla tady vyřít boty, měla jít bosk. Thank you.
teda cesta? To je. Wow. Tady asi doleva. Tady. No, tam. No, tady jsou nějaký. Dívej, tady jsou nějaký to kameně. To je jakoby asi ono. No, ale hodně rozbořenej. Tady mají na obrázku možná.